Připravujete si životopis a váháte, jestli k němu přiložit i fotku? Měla by být vůbec součástí vaší profesionální prezentace? Odpověď zní rozhodně ano. Je ale nutné držet se určitých pravidel. Personalistům denně projdou rukama stovky životopisů. Ty bez fotografií mají jeden malý problém. Jsou si na první pohled podobné jako vejce vejci. Oproti tomu životopis, ze kterého svítí na dálku barevná fotografie, zaujme jejich pozornost více a pravděpodobnost, že sáhnou nejdříve právě po něm, se tak zvyšuje. Cesta rozhodně nevede přes selfie v koupelně s našpulenou pusou či spoře oděné dámy, které o svou podobenku v noční košilce nechtějí ochudit ani personalisty. Fotka prostě musí splňovat určité parametry, pokud vám má udělat dobrou službu. Fotku vložte přímo do dokumentu, nikoliv jako přílohu mailu. Její velikost by měla zhruba odpovídat pasové fotografii. Vyvarujte se vyřezávání vaší podobizny z obrázků, kde bylo původně více lidí. Není nic horšího, než prezentovat se spolu s napůl oříznutými obličeji či končetinami jiných lidí, vykukujícími z okrajů fotky. Vaše fotka by měla být vždy profesionální a také aktuální. Pokud ta nejpěknější, co máte, byla pořízena na maturitním plese před 10 lety, přišel čas udělat si novou. Nekvalitní, rozmazané fotky z mobilu, stvořené vlastními silami, také rovnou zahoďte. A raději někoho poproste, ať vás dobře vyfotí. Váš zevnějšek by měl vždy působit příjemně a upraveně. Upravte se tak, aby váš vzhled odpovídal stylu a pravidlům oblékání na pozici, o kterou se ucházíte. A nemůžete nic zkazit. Pokud nechcete, aby vaše CV našlo tu nejrychlejší cestu do odpadkového koše, na duckface zapomeňte. Místo toho pozvedněte koutky úst a pěkně se usmějte. Kdo by nechtěl do týmu sympatiáka s příjemným úsměvem? Vložení fotografie rovnou do životopisu se určitě vyplatí, protože díky ní můžete udělat takový první dojem, jaký sami chcete.